Takže tady už žádné peníze nejsou, že? Už s ní nemusíme udržovat vztah, že ne? Ne, nepotřebujeme. Už nepotřebujeme ani naše rodiče. Cože? Chceme říct, že s vámi přerušujeme styky. Nemá smysl dělat radost tchyni bez peněz. Jasně. Bude to otrava, když nás budete prosit o peníze nebo chtít? abychom se o vás starali, když nemáte peníze, které byste nám mohli dát. Lepší je přerušit vazby hned. Chápu tvůj názor. Takže vaše dědictví bude 60 tisíc dolarů, že? A dohodli jsme se, že tato částka slouží jako odstupné k ukončení našeho vztahu rodič-dítě, je to tak. Ano, to je v pořádku. Po smrti mého manžela ukázali můj syn a jeho žena svou pravou tvář. Předložili mi prohlášení o odcizení, jako by si chtěli vylít frustraci ze svých neúspěšných plánů. 60 tisíc dolarů je hodně peněz. Ale budou litovat, že si ty peníze vzali. Dva roky po manželově smrti jsem seděla na lavičce v parku a jedla chleba. Mou chvilku klidu přerušil známý hlas. Hej, nejsi to ty? Cože? Podívej, vypadá tak unaveně, krmí holuby v parku. Ne, nejsem. Há. To je pravda. Vzali jsme ti všechny peníze, takže teď musíš být bezdomovec. Jak se žije bezdomovcům? Nebyl jsem schopen se rozčílit a jednoduše jsem ztratil řeč. Tiše jsem si povzdechl a pokračoval v obědě. Mami, proč nás ignoruješ? No jasně, přerušili jsme styky, takže bych ti neměla říkat, ovarová ženská, co? A co takhle říkat jí bezdomovecká čarodějnice? Jo, čarodějnice bezdomova funguje. Můj syn a jeho žena se mi pořád posmívali a využívali mého mlčení. Když jsem dojedla chleba. Bylo na čase říct jim pravdu. Pořád říkáš bezdomovkyně, ale o kom to mluvíš? O tobě, bezdomovecká čarodějnice. Já nejsem bezdomovec. Bydlím tamhle. Ukázal jsem na budovu a vysvětlil synovi a jeho ženě pravdu. Cože? Jsou šokováni pravdou. Bylo příliš pozdě na to, aby něčeho litovali. Jmenuji se Mary. Jsem 60 letá žena v domácnosti. Mému manželovi Robertovi je 67 let a stále pracuje. Asi před 20 lety odešel z práce a založil si vlastní IT firmu. Společnost se neustále rozrůstala, zejména v posledních deset letech díky úspěchu v nové oblasti podnikání, což vedlo k rychlému růstu. Nyní je poměrně velká. Ačkoliv je to pro mě všechno řečtina, můj manžel mluví o datové vědě a velkých datech. Vzhledem ke svému věku odešel z pozice generálního ředitele, ale pokračuje ve funkci předsedy představenstva. Přemýšlí však, že je nejvyšší čas odstoupit i z této funkce. Máme jediného syna Erika. Ten po Robertově odchodu do důchodu společnost nepřevzal. Dokonce ani nepomáhá s Robertovým podnikáním. Nechci, aby mě viděli, že žiju na otcově úkor, prosadím se sám. Po ukončení studia nastoupil do firmy nesouvisející s IT a odešel z domova. Doufal jsem, že převezme Robertu v podnik, takže jsem byl trochu zklamaný. Ale jako rodič jsem byl na jeho rozhodnutí osamostatnit se také hrdý a usmíval jsem se, když jsem slyšel jeho rozhodnutí. Nebudu vás nutit. Dělej si, co chceš. Zdálo se, že Robert sdílí mé pocity a povzbuzoval Erika, aby šel svou vlastní cestou, i když se tvářil trochu zklamaně. Všechno bylo v pořádku, dokud si Erik nenašel práci. Kontaktoval nás jen zřídka a domů jezdil jen na kismus. Poslední dobou už domů nejezdí ani na kismus, jen telefonuje. No, to je pro muže přirozené, a dokud se mu daří, je to v pořádku. Pořád si to říkám, ale stejně bych si přála, aby se ozýval častěji. Jednoho dne, z čista jasna a dlouho před kysmem, mi zavolal. Je to neobvyklé, že volá jindy než o Vánocích. Musím ti něco říct. Brzy se vrátím domů. Co je nového? Budu se ženit, tak ti ji chci představit. Opravdu? Právě jsem byla ráda, že se mi ozval, ale ještě víc mě překvapilo jeho oznámení o svatbě a nemohla jsem si pomoct, abych hlasitě nevykřikla. Robert, který se v klidu díval na televizi, zaskočený mým náhlým výbuchem. Se ke mně otočil. Rozářila jsem se na něj širokým úsměvem. Tvářil se zmateně, o Erikově svatbě zatím nevěděl. O měsíc později si měl Erik přivést domů svou snoubenku. Erik si brzy přivede svou nastávající. Do té doby zbývají ještě tři týdny. Tři týdny utečou jako voda. Od Erikova telefonátu jsem Robertovi každý den říkala, že se Erik brzy vrátí domů. Robert se tváří otráveně, ale já si nemůžu pomoct a nadšeně mu říkám, že se blíží Erikova návštěva kvůli oznámení svatby. Tak moc se toho nemůžu dočkat. Ale to oznámení svatby mi přinese nějaké starosti. O měsíc později k nám domů přišel Erik se svou snoubenkou Ashley. Jsme doma. Pojďte dál. Táta čeká v obýváku. Děkujeme, že jste nás pozvali. Ashley vypadala mladistvě a svým půvabem připomínala spíš dívku odvedle než modelku z vysoké módy. Vypadala nervózně a zvědavě se rozhlížela po vchodu. Dál se rozhlížela, když jsem je vedla do obývacího pokoje, kde čekal Robert. Vítejte. Posaďte se, prosím. V obývacím pokoji Robert požádal Erika a Ashley, aby se posadili naproti němu. Posadila jsem se vedle Roberta. Ashley se stále zvědavě rozhlížela kolem. Cítil jsem se trochu trapně, že si pozorně prohlíží náš dům, a tak jsem se zeptal: Je tu něco, co tě zajímá? Ale ne, jen je to jiné, než jsem si představovala. Co tím myslíš? Erik říkal, že jeho otec vede velkou firmu. Hej, neříkej hned takovou trapnou věc. Slova Ashley a Eriků vzpěšný pokus o zakrytí přiměli Roberta a mě vyměnit si pohledy a zasmát se. Připadal ti náš dům obyčejnější, než si čekal? Ne, tak jsem to nemyslela. Neboj se. My si na materiální věci moc nepotrpíme. I když vede velkou firmu, náš dům je průměrně velký a neukrýváme se ve značkových věcech ani nejíme každý den opulentní jídla. Aha, omlouvám se, že jsem řekl něco divného. Říkal jsem ti, že není třeba být nervózní, ne. Víš, můj otec není příliš přísný člověk. Erik si nemohl pomoct a také se zasmál když se Erik zasmál. Ešli se tím uvolnila a od té chvíle už konverzace probíhala hladce. Vypadala mladě, ale ve skutečnosti jí bylo 27 let a v konverzaci byla poměrně vyspělá. Dělala jsem si o Erika, který se ani po třicítce neoženil, starosti, ale ulevilo se mi, že si konečně našel někoho vhodného. O tři měsíce později se vzali. To už jsem byla dost šťastná, ale jeho snětek přinesl i nečekané důsledky. Ahoj, mami! Je tam všechno v pořádku? Ano, všechno je v pořádku. Vy státou už nejste mladí, tak se o sebe, prosím, starejte. Po každé, když zavoláš, mluvíš jen o tom, Eriku. Od té doby, co jsme se vzali, nám začal volat aspoň jednou za měsíc. Nejspíš se Ešli musela dozvědět, že se nám dřív ozýval jen zřídka, a naléhala na něj, aby volal pravidelně. Erik, který nebyl zvyklý nás kontaktovat, vždycky vypadal, že neví, o čem mluvit, a vždycky se vyptával na naše zdraví. Přála jsem si, aby mluvil víc o své práci nebo o manželském životě ale vždycky jsem ho poslouchala s mírným výrazem a byla šťastná, že ho slyším. Na první Vánoce po svatbě nás Erik a Ashley navštívili. Dala jsem si záležet a připravila jim domácí štědrovečerní večeři, abych je pohostila. Ashley však vypadala trochu nespokojeně. Ashley je něco, co nemůžeš jíst. Ne, to ne. Já budu jíst, děkuji. Ešli se usmála a odpověděla, ale neunikl mi letmý stín, který jí přeběhl po tváři, když uviděla vánoční večeři. Jídla se sotva dotkla. Napadlo mě, jestli je něco, co nemůže jíst. S obavami, že jsem Ešli znejistil, jsem se na ní neustále díval a začal se přehnaně zajímat o její reakci. Byl jsem tak zaujatý a šlejinou reakcí, že jsem mluvil méně než obvykle, vzdory živé konverzaci mezi Robertem, Erikem a Ashley. Nakonec, když se Erik a Ashley chystali odejít, mi Erik něco pošeptal, aby to ostatní neslyšeli. Mami, tyhle tradiční štědrovečerní večeře už nejsou zrovna v módě. To je pravda. To není pravda, že ne, na tradiční štědrovečerní večeři přece není nic staromódního, ne. Ne. Řekla jsem. Nejde o to, že by to bylo staromódní, ale ta štědrovečerní večeře, kterou si dělala, byla tradičnější, ne. V dnešní době si lidé často vybírají jedinečnější nebo gurmánštější vánoční jídla. Ešli možná doufala v něco modernějšího nebo opulentnějšího. To je pravda. Opravdu? Asi nejsem v obraze, co se týče nejnovějších trendů ve vánočních večeřích. Je mi to líto. Nemyslela jsem si, že by příprava vánoční večeře byla něco, za co by se měla omlouvat, i když měli nějaký trend. Ale příliš jsem se obávala a šleji na dojmu. Přistihla jsem se, že se Erikovi tichým hlasem omlouvám. Po malém incidentu s vánoční večeří se počet hovorů jednou za měsíc snížil na jednou za dva nebo tři měsíce. Byl jsem skleslý, myslel jsem si, že jsem Ešli tou večeří naštval. Když Robert viděl mou náladu, utěšoval mě. S tou vánoční večeří si nedělej starosti. Ešli by se kvůli tomu nezlobila. Erik je nejspíš jen zaneprázdněný prací. Nebo na něj možná bylo moc udržování měsíčních hovorů. Konec konců, dřív nevolal vůbec. Jednou za tři měsíce je přece dobré ne. Jeho slova mě trochu povzbudila. Stále jsem se však nemohla zbavit přetrvávajícího negativního pocitu. Zdálo se, že tato negativní emoce přitahuje další problémy. O půl roku později Robert onemocněl myslím, že už nemůžu pracovat. To je dobrá příležitost odejít do důchodu. Když ležel na nemocničním lůžku, vypadal šťastný, že se zbavil práce. Ale já jsem ho po více než 30 letech manželství znal až příliš dobře. Musel být frustrovaný, že ho do důchodu donutila nemoc, ne jeho volba. Jeho snaha skrýt své starosti za úsměv mi probodla srdce. Přirozeně jsme Erikovi o Robertově nemoci řekli. Cože? Táta je nemocný. Někdy se na něj přijdu podívat. Erikova odpověď po telefonu byla lhostejná. Robertův stav se zhoršoval. Přesto ho Erik s Ešli nikdy nenavštívili. Nakonec přestali i telefonáty jednou za tři měsíce a domů už nejezdili ani na Vánoce. Čas plynul a o tři roky později Robert zemřel. Takže táta konečně odešel, co? No, bylo mu přes sedmdesát a úspěšně podnikal, takže byl asi se svým životem spokojený. Ne, řekl jsem. I když jsem Erikovi o Robertově odchodu řekl po telefonu, jeho reakce byla lhostejná. Na pohřbu se sice objevil, ale s ničím nepomohl. Jakmile skončily formality, Erik a Ashley spěšně odešli. Když jsem si vzpomněla, jak se smáli, když nastupovali do auta, můj smutek nad ztrátou Roberta vystřídal vztek. Ale ten hněv byl prchavý a brzy mě zase přemohl smutek. Bylo tu tolik věcí, které jsem musela vyřídit, například papírování a vyklízení věcí, ale zdálo se, že nemůžu nijak pokročit. Asi měsíc po Robertově smrti jsem se konečně začala cítit trochu lépe. Zdá se, že čas většinu ran zahojí. Avšak právě když jsem znovu nabírala sílu, objevil se nový problém. Jednoho rána, když jsem prala, zazvonil zvonek u dveří. Mami, otevři. Podívala jsem se na monitor a uviděla tam stát Erika a Ashley. Cítila jsem se zmatená jejich náhlou návštěvou, když ještě ani nebyl svátek, a zamířila jsem ke dveřím. Tudy do pokoje, který táta používal v práci. Počkejte chvilku. Když jsem otevřela dveře, Erik a Ashley bez pozdravu vpadli dovnitř a zamířili rovnou do pokoje, který Robert používal k práci. Zůstal jsem stát u dveří a spěchal za nimi. Kde to je? Nejspíš je v jedné z těchto zásuvek. Dveře do Robertovy pracovny zůstaly otevřené a já slyšela, jak si Erik s Ashleym povídají a přehrabují se v zásuvkách. Co vy dva děláte? Erik a Ashley se zastavili a otočili se na mě. Tušila jsem, co asi mají za lubem, ale modlila jsem se, abych se mýlila. Je nejvyšší čas probrat dědictví, ne? Tak jsme si přišli vyzvednout, co nám patří. Robert vedl velkou firmu a skoro neutrácel. Takže tam musí být spousta peněz? Ne. Ne, řekla jsem. Zdá se, že mé modlitby zůstaly nevyslyšeny. Erik a Ashley po mně ta slova hodili a vrátili se k prohledávání zásuvek. Když jsem je sledoval, jak se chovají jako zloději, ztratil jsem vůli je zastavit. Našli jsme to. Je to ono? Jo. Co je uvnitř? Erik a Ashley stěžka dýchali a začali listovat Robertovými vkladními knížkami. Při pohledu na zůstatky jim však poklesly tváře. Co je tohle? Vždyť tu nejsou skoro žádné peníze. Sakra. Asi tam nebylo tolik peněz, jak jsem si myslel. Bylo jasné, že přišli hledat Robertovi peníze. Jejich rozhovoru jsem ale nerozuměl, a tak jsem tam jen stál, omráčený a bez výrazu. Mami, ty jsi měla snadný život, ale nakonec si z toho vyšla zkrátka, co? Ne, řekla jsem. Erikův hlas mě vrátil do reality. Když jsem se znovu soustředila, uviděla jsem Erika a Ashley, jak se na mě dívají se šibalskými úsměvy. Stále jsem nebyla schopná pochopit situaci, a tak jsem se Erika zeptala, připravená nechat ze sebe udělat hlupáka. Co myslíš tím, že jsem si zkrátil cestu? Nemusíš si hrát na hlupáka. My to víme. Ashley říkala, že Robertovu firmu pohltila jiná, hned jak onemocněl, ne. To znamená, že fungovala se ztrátou a musela se připojit k jiné firmě? Ne. Cože? O čem to vy dva mluvíte? Člověk s téměř zkrachovalou firmou by neměl moc peněz. Přesto jsem si myslel, že mu něco zbyde, když byl šéfem velké firmy. Takhle vypadá můj plán. Jo, to je ale zklamání. Počkej. Co tím vším myslíš? Rozhovor Erika a Ashley mi nedával smysl a frustrovaně jsem zvýšil hlas. Erik a Ashley však zůstali mým křikem nedotčeni a stále se tvářili jako darebáci. Nepřidal jsem se k tátově firmě proto, že to vypadalo jako těžká práce, zabývat se všemi těmi složitými věcmi. Proč se tam dřít, když bych v budoucnu mohla po tátovi zdědit mění, ne, Myslel jsem si, že bude rozumnější, když si prostě zvolím méně náročnou práci. Ale, ach, věci nešly podle plánu. Dokonce jsem se zpočátku snažila být na tvé straně. Byla jsem milá, přiměla Erika, aby ti zavolal, vydržela jsem tu příšernou vánoční večeři. To všechno si přestala dělat, jakmile bylo jasné, že táta není přísný typ, že. Když jsme zjistili, že se Robert vzdal firmy, rezignovali jsme na normální život, ne. Už žádná jistá bohatá budoucnost. Možná jsem to vzdala, ale pořád jsem doufala, že tam bude našetřených tak 200 tisíc dolarů. Podívej se na tuhle vkladní knížku. Je v ní jen 60 tisíc dolarů. Je na uzavření firmy potřeba hodně peněz. No, tak si těch 60 tisíc dolarů vděčně vezmeme. Zatímco Erik a Ashley brebentili, můj vztek byl na pokraji výbuchu. Ale zatnul jsem zuby a přinutil se zadržet slova, která hrozila vytrysknout. Há! Co se děje, tchyně? Jsi celá rudá v obličeji. To je pravda, v tomhle domě už nejsou žádné peníze, že? Už se s tebou nemusím obtěžovat, že? Ne, řekla jsem. To dává smysl. Nepotřebuju rodiče, kteří mi zničili plány. To je v pořádku. Cože? Přerušujeme s tebou styky, tchyně. Na tenhle dům už nejsou peníze, že? Nemá smysl dělat radost tchyni bez peněz. Nechceme aby nás někdo otravoval s penězi nebo nám říkal, že se o tebe máme starat, aniž bys měla na kontě jediný halíř. Lepší je přerušit vazby hned. Chápu, o co ti jde. Takže vaše dědictví je na 60 tisících dolarech a to je odstupné, které ukončí náš vztah jako rodičů a dítěte, že? Všechno ostatní, co je v domě, si můžu vzít, ne. Jo, to je v pořádku. Stejně ten dům nepotřebuju a nechci se zatěžovat nějakými dluhy. Spokojíme se s těmi 60 tisíci dolary. Erik a Ashley odešli se smíchem, stejně jako na Robertově pohřbu. Nechtěla jsem jim dát ani 60 tisíc dolarů. 60 tisíc dolarů je hodně peněz. Ale později byli tovali, že si ty peníze vzali. Dva roky po Robertově smrti jsem měl ve městě nějaké pochůzky. Stěhování v mém věku, kdy mi táhne na 60, může být dost vyčerpávající. Cítila jsem se unavená, a tak jsem se rozhodla odpočinout si na lavičce v parku. S funěním jsem se posadil na lavičku a vytáhl sendvič, který jsem si koupil v supermarketu jako jednoduchý oběd. Když jsem se zakousl do sendviče, začaly se kolem schromažďovat holuby. Pozorování holubů mi dodávalo pocit klidu. Jsou totiž symbolem míru. Klidnou atmosféru však narušil známý hlas. Nejsi to ty, Mary. Cože? Podívej se na to. Vypadá tak vyčerpaně, krmí holuby v parku. Ne, já nekrmím holuby. Ach jo, to je pravda. Jako vždycky se zdá, že neutrácíš za vzhled. Aha, možná už nemáš žádné peníze, protože jsme ti je všechny sebrali, takže se z tebe teď asi stal bezdomovec. Jak se žije bezdomovcům? Erik a Ešli mě jako obvykle neposlouchají. Můj vztek už dávno pominul a teď jen nevěříc mě o němím. Tiše si povzdechnu a pokračuji v obědě. Mami, proč nás ignoruješ? No jasně, přerušili jsme styky, takže už bych ti neměla říkat, mami. Co takhle bezdomovecká čarodějnice? Jo, bezdomovky funguje. Erik a Ešli využívají mého mlčení, dál si říkají, co chtějí, a smějí se. Dojedla jsem sendvič. Takže je čas říct jim pravdu. Mluvil jsi o tom, že jsi bezdomovec, ale o kom to mluvíš? O bezdomovcích. O tobě, bezdomovkyně. Já nejsem bezdomovec. Bydlím tamhle. Cože? Ukázala jsem na budovu. Erik a Ashley pomalu otočili pohled směrem, kterým jsem ukazovala. Budova, na kterou ukazuji, Vypadá z dálky malá, ale je to pěkný věžový byt. Nejdřív jsem si myslel, že bydlet v luxusním věžovém bytě je trochu moc, ale ve skutečnosti je to velmi pohodlné. Mají tu bezbariérové pokoje pro starší lidi a já bydlím v jednom z nich. Navíc je tu nepřetržitě přítomný pečovatelský personál, takže se cítím bezpečně, protože vím, že je tu vždy někdo, kdo mi pomůže když potřebuji pomoc. Cože? Nepřeháněj. Taková bezdomovkyně jako ty by si tam nemohla dovolit bydlet, ne? Ne, řekl jsem. No, vlastně mi to místo odkázal Robert. Jak to myslíš? Robert vlastnil pět věžových bytů. V jednom z nich jsem začala bydlet. Jsem majitelem těch ostatních. Takže mám příjem z pronájmu. To je pravda. Nepotýkám se s náklady na bydlení. Ach jo, když už chceš lhát, tak aspoň věrohodně. Je to pravda. Ukážu ti důkaz. Neměla bych ti je ukazovat, ale jen tak nakouknu. Vindám z tašky dokumenty týkající se vlastnických a nájemních smluv na byt ve věži a ukážu je Erikovi a Ashley, kteří šokovaně zírají. Náhodou mám tyhle dokumenty u sebe, protože souvisejí s mými dnešními pochůzkami. Zdálo se, že pochybují, ale po zhlédnutí těchto dokumentů konečně pochopili, že mluvím pravdu. Kde vzal táta tolik peněz? Oba si zřejmě myslíte, že Robertova firma byla v dluzích a nechala se odkoupit, ale ve skutečnosti šlo o řádný prodej. Za peníze z prodeje firmy koupil byty ve věži jako investici. Proto bylo v úsporách jen 60 tisíc dolarů. Myslím, že chtěl jako dědictví odkázat i něco jiného než hotovost. Možná chtěl dělat něco jako práci protože musel kvůli nemoci náhle odejít do důchodu. Erik a Ashley byli v rozpacích, když si uvědomili, že dostali jen 60 tisíc dolarů, přestože tam byly věžové byty. Ale tvrzení o pěti budovách mohlo být přehnané a měnit se velež, jak se zmínil Erik. Výstavba věžových kondominí stojí miliardy. Pět budov by si vyžádalo stovky miliard. Takové peníze by v žádném případě nebylo možné získat z prodeje společnosti a ani velké korporace nemohou snadno postavit pět věžových bytů. Nejsem tedy vlastníkem celé budovy, ale spíše částečným vlastníkem. Když jsem řekl pět budov, měl jsem na mysli vlastnictví jednotek v pěti různých budovách. Řekl jsem pět budov pro zjednodušení vysvětlení. Erik a Ashley to špatně pochopili a mysleli si, že vlastním celé budovy, ale nechce se mi je opravovat. Vlastnictví jednotek v pěti budovách je stále značné. Každá jednotka, kterou Robert koupil, má hodnotu přes 10 milionů dolarů. Vlastnictví šesti jednotek znamená přes 60 milionů dolarů. Robert do těchto nemovitostí investoval téměř všechny peníze. Které vydělal prodejem své společnosti. Nákup tak velkých nemovitostí pro něj musel být příjemný, byl to poslední velký nákup v jeho životě. Když jich máš tolik, nemohl bys nám jednu ušetřit, prosím. Jo, zpravovat to všechno sám musí být těžké. Můžeme vám pomoci. Jakmile se dozvěděli, že jsem majitelem věžových bytů, Erik a Ashley začali být opatrní ve volbě slov, jejich řeč se zadrhávala. Jejich obrat byl pozoruhodný. Takovým lidem jsem samozřejmě nemohl věřit. Není třeba, aby se o mě odcizení cizí lidé báli. Ale počkejte chvíli. I když jsme přerušili styky, pořád jsme rodina. To znamená, že až odejdeš, majetek bude automaticky můj, ne. Správně, to je ono. Nemusíme si teď před tou starou paní lichotit. Erik a Ešli se zase začali usmívat jako darebáci. Ale já jsem neměl v úmyslu předat Robertovo vzácné dědictví takovým zlomyslníkům. Na neštěstí pro vás vám je nepředám. Chystáte se sepsat závěť, ve které se mě zřeknete. To je zbytečné. Vím, že právo dítěte na dědictví se nedá jen tak vzít. Proto mám v plánu se majetku nakonec zbavit. Cože? Mám v úmyslu převést majetek na Robertovi známé. Co? Jedna ze šesti jednotek budov je mým bydlištěm, zatímco zbylých pět obývají Robertovi známí. Všichni jsou ženatí a podnikají, takže je nepravděpodobné, že by se odstěhovali dokud se nepřipojím k Robertovi. O volné jednotky se tedy nemusím obávat. Tito lidé, kteří mě podporovali a kterým byl Robert za svého života zavázán, zdědí byty, až odejdu. Myslím, že je to mnohem lepší, než je předat Erikovi a Ashley. Navíc peníze, které se pomalu hromadí z příjmů z pronájmu, hodlám věnovat Robertově společnosti. Nebude to sice velká částka, ale když už jsem Erikovi a Ešli dal 60 tisíc dolarů, nechci jim dát další halíř. No, až přijde můj čas odejít, postarám se, aby na tebe nezbylo vůbec nic. Cože? Erik jako by ztratil všechny síly, když si uvědomil, že nemám v úmyslu po sobě nic nechat, a zhroutil se na zem. 60 tisíc dolarů je značná částka. Ale ne nad Erikovi výdělečné možnosti. Pokud lituje, že se vzdal nemovitostí kvůli pouhým 60 tisícům dolarům, je to nevyhnutelné. Není tak příjemné probírat plány po mé smrti. Ale uspokojilo mě vidět Erikovi a ašlejiny panické tváře. Musím si ještě něco zařídit, takže už půjdu s Bohem, odcizení cizinci. Z parku jsem odešla s pružinou v kroku. Erik, který přišel o nemovitosti, byl tak frustrovaný, že si koupil malý bytový dům. Jednal však ukvapeně a bez dostatečných znalostí, a tak se potýká s volnými prostory. A podnik nadále funguje se ztrátou. Nasypal do něj své úspory a vzal si půjčky, takže to nemůže udržet do nekonečna a pravděpodobně ho bude muset prodat. Pokud se tak stane, zůstanou mu desítky milionů dluhů. A co hůř, pokud se mu nepodaří najít kupce. V takovém případě bude muset budovu zbourat, aby mohl prodat pozemek. Představa, že se k jeho dluhu přidají náklady na demolici, je děsivá. Já zatím pohodlně žiji ve svém bezbariérovém věžovém bytě. Obklopen lidmi, které Robert zadlužil a kteří se o mě starají, nepociťuji osamělost, která je často spojována s osamělým životem starších lidí. Dnes to vypadá na slunečný den, tak se možná zase půjdu projít do parku.